A koukej se pořád za tím míčem. Jo? A hlava jde za tím míčem, bez vany. My jsme spadli tak ruky. Pozor na to, už to začíná být vidět a už jsme tady trošku dlouho, že padá koncentrace. Správně by to mělo být, že i v tom pohybu jdou oči a ty paže jdou stejně. Jo? Nekoukám takhle někde pod sebe, to je to, co jsme říkali na začátku. Oči vedou ten pohyb, vždycky. Jo? Takže ještě zkusíme si dát bacha na to, že se oči točí o 90 stupňů a ta ruce s míčem taky, že to zůstává v jedné přímce. Bezvadný. Super. Aha, Ježiši, no. Aha. Teď už víš, proč to chci, viď? Už jo, no. Protože se chlapci plákají zároveň, tak pro ně uděláme tu těžší variantu. Holky, děkuju, kluci stejný, ale v tom, jak otáčíte hlavu a ruce o 90 stupňů, zkuste v tom zavřít oči. Tady vidíme, jak už se začínají točit ty nohy, protože neudržejí stabilitu, tak se postaví takhle. Jo. Ta zadní noha by měla být pořád v ose, jak jsme o tom mluvili. Krásně na tom vidíte, jak někdo to zvládne a někomu se to pere. A do zádu stejně, no. Tohle to klidně můžete dát do rozcvičení, to je sranda a trénujete trošku něco víc, než budete klucat okolo tělocvičení. Bezvadný. Zádrhel totiž je v tom, že kdy se dětská hlava nejvíc učí, nebo lidská hlava, kdy se nejvíc učí. Jsou ty děti vrňaví. Když si představíte, co oni musí zvládnout pohybově za těch 12 měsíců, co musí zvládnout sociálně za těch 12 měsíců. A potom přijde rozvoj řeči a ne někde do těch 3 let a to je další prďák, prostě, co se v té hlavě musí odehrát. Kdyby tohleto, co ty děti zvládnou, řekněme od narození do 3 let, kdybych to měl zvládnout já teďka, tak by to bude trvat 60 let další, který nebudu mít k dispozici. A nenaučím se to. Prostě ta hlava je plastická, to znamená, u těch nejmenších musíme dělat tohle. Protože tohle, když tam zůstane, tak už to tam zůstane na furt. Když to nebudu dělat teďka, takže to dělám 5 let později, tak mi to bude trvat 3krát tak dlouho, na tu úroveň se nedostanu. To je ten zázrak. Zatímco my místo toho, protože máme pocit, že musíme vyhrát v neděli mistrák s Meníkama 36-2, tak místo, aby jsme dělali tohle, tak učíme Meníky dvojitý kříže. A pak to vypadá tak, že je tam někdo, kdo narost o hlavu větší, takže to házíme jenom jemu, ti, kteří jsou menší, tak necháme sedět a vůbec si nenecháme hrát, protože kdyby vyhrál jenom 36-4, tak jako by to bylo špatné. Takže to je jenom můj pohled na soutěže mládeže, s tím na to. To je taky velmi důležitá myšlenka celkového toho rozvoje těch dětí a lidí a osobností jako takových. Pokud se to v tom menším věku a těch, tak jak říkal Michal, pokud budeme chtít vyhrávat 38-0 a budeme dávat už na ty výsledky místo toho a budeme se věnovat toho, aby se měli zakřížit nebo opravdu jako hodně silně, hodně do stěny a budeme se tomu věnovat tréninkům spoustu času. A nebudeme se věnovat těm nějakým základním pohybovým návykům, tak pokud to ty děti prostě se nenaučí a nedostanou to prostě do krve, takže na tím už nebudou muset tolik přemýšlet a budou to zautomatizovaný. Tak potom na to můžete v těch dalších kategoriích dávat, nastavovat další obtížnosti a další rychlosti a tak dále. Pokud ten základ nebudou mít, tak potom se dostanou vlastně do stavu, kdy se nebudou moc zrychlit, nebudou moc se zlepšit, protože prostě ta technika k tomu nebudou mít. A oni
primárně se budu muset odnaučit tu chybnou vazbu nebo ty chybné stereotypy, které pohyboví mají. A pak se musí znova naučit ty pohyby správný. To potom, tak jak říkal, mají to zvládnout za 12 měsíců. Tyhle děti nebo dorostenci jsou schopni to zvládnout v nějakém rozpětí možná roku. Je to hrozně dlouhodobý. Jenom neočekávejte, že to s nima v pondělí budete dělat a že ve středu vlastně už to budou znát a že ve středu, že jim to půjde. To je fakt proces od neuronů po svaly, po vlastně velmi složitý a ten pohyb musí nejdřív pochopit v té hlavě na to, aby se naučili ovládat to své tělo a ten proces je prostě složitější, že mějte s tím trošku trpělivosti a určitě se tomu věnujte, protože to jsou jako základní nějaký kameny, na kterých potom můžete stavět a ty kameny budou silné, budou dobře sedět, tak potom máte šanci fakt to postavit jako velmi vysoko. Tak to, co říkal Bence, je strašně důležitý, když začneme hrát tu házenou a to tělo nefunguje, tak jsme to viděli u pár z těch kluků. Já chci ten pohyb udělat, ale ty svaly to neudržejí, tak ho dělám špatně. A to, co jsme říkali předtím s tím decháním, to tělo holt je postavené tak, že když některé svaly to nezvládnou, tak naskočí jiný svaly, aby tomu pomohly. A vypěstujou se špatný pohybový návyky, který někdy už v životě nedáte pryč. Protože to se zažere prostě tak do hloubky, že už ten pohyb nepřeučíte. Pak je to opravdu průšvih, protože když ty hráči začnou růstově akcelerovat a začnou být těžší někde okolo puberty, tak potom začnou s větší váhou dělat pohyb, který je biomechanicky špatně. Takže v lepším případě to jenom znamená, že budou blbě hrát házenou, ale ve většině případů a v těch horších případech to znamená, že začnou poškozovat svoje tělo s tou váhou a tím impaktem prostě zatěžují klouby špatně, celé tělo špatně. To je škoda. Takže jenom dostaneme se teďka o malý kousek dál. Jenom ještě jedna věc, co jsem nějak tady říkal, nebo jsme se o tom bavili s Michalem. Nezapomínejte na to, že ty děti v tomto období nebo vůbec v té pubertě nebo v tom dospívání můžou extrémně rychle růst a mění se jim pořád těžiště, mění se jim páky, mění se jim síly a napětí toho těla, to znamená, oni se pořád v podstatě ten mechanismus nebo ten pohyb pořád učí, protože máte pocit, že se to za ty 2 nebo 3 měsíce naučí, ale ono se jim právě tím, jak vyrostou, nebo se jim extrémně prodlouží ruce, nebo nevím, vlastně tak, jak ty děti dospívají, se mění. A mění se právě jako rozložení toho těla, takže oni se v podstatě ten pohyb pořád musí učit nově, pořád ho jakoby dorovnávat a proto jim to možná nejde tak rychle, prostě musíte počítat s tím, že ten pohyb se v podstatě pořád jakoby obnovuje nebo pořád se učí nově. A k tomu, jak jsme si předtím tady ukazovali, takový ty medvědy a leopardy a tohleto, na tom krásně můžete postavit trénink, který bude soutěžní, udělejte skupiny po 3 nebo po 4, udělejte družstva, můžete běhat do závod. Jsem zvědav, kdo by zvládnul medvědu běžet půl hřiště. Já si myslím, že možná nikdo, ale dalo by nám to zavolit. Ale je to proto, že je ten pohyb pro nás obtížný, protože na něj nejsme zvyklí. Ale přitom je to ten přirozený pohyb, že prostě nejdu takhle, tak jak někteří, kteří ještě absolvovali vojenskou výchovu, tak si to pamatujou. Ale že prostě to tělo, že se to, kde se ta páteř rotuje, jo, a vyrovnává ten balans, že když jde tahle noha dopředu, tak zároveň, že jde tahle ruka. To je prostě ten prostě úplně přirozený, uvolněný pohyb, který spousta těch dětí nemá. Tak všechny ty cvičení, které jsme dělali předtím na zemi, tak z toho, když uděláte soutěže, tak to bude posilování, bude to zábava a bude to síla a bude to ale hlavně řízení té síly. Jo, ne taková ta síla prostě svedou to, ale bude to řízení toho pohybu. Skočíme, aby jsme se, protože já vždycky kecám a byli jsme tady do odpoledne a na venku by nedošlo,
Takže k téhle části, o které jsme se bavili, jsou k tomu nějaký dotazy? Nebo bylo tam něco, co nám zůstává ještě nejasný? V podstatě by to mělo třeba v rámci tréninku, když jdeme potom na míče a takhle 20 minut na začátku, nebo... Já bych tyhle ty věci dělal klidně místo rozcvičení. Naplno, jo. To mimináš po tu ještěrku, teda to zvířectvo. Tak, jako nemusí tohle všechno padnout do jednoho tréninku, že jo, protože by se nám to do toho nevešlo. Ale tyhle ty cvičení bych dělal prostě místo rozcvičení. Protože mají v tomhle věku mnohem větší význam, než když budu jenom běhat okolo tělocvičny. Protože zase, když už budu běhat, tak velmi často řada z těch lidí bude běhat tak, že si bude ničit záda, protože prostě mají toto a jenom prostě to, že dopadnou. A když prodloužím krok, tak dopadnu ještě víc. Tak prostě to tělo si nějak pomůže, že jo? On při tom běhu nikdo neupadne. Ale bude tak skřivený, že prostě ty záda budou dostávat záhu. Tak tohle to je zahře úplně stejně, posílej a navíc ale budou fixovat tu správnou řídící smyčku toho vnímání. A i z toho důvodu je důležitý, to jak jsem tam opravoval kouky při těch ještěrkách, aby ty ruce byly takhle, aby prostě vždycky to, co se opírá, aby bylo ve směru toho pohybu, jo? Aby ty ruce nebyly takhle, to je úplně jiný svalový řízení, úplně jiný sval, který prostě drží stabilitu. Takže kdybych před 30 lety o tom věděl to, co vím dneska, tak bych trénoval úplně jinak. A opravdu do nějakých 14 let, včetně kluků, včetně dorostu a takovýhle věci, možná klidně do 15, bych na nějaký činkárny a sedilehy, bych se na to vykašlal. Když vám někdo zvládne tyhle ty cvičení, tak bude tady tak pevný, že žádný sedilehy nepotřebuje dělat. Ten už to má nadřený. A hlavně má nadřený tu bojovou koordinaci. Proto mě mrzí, že si to nechcete vyzkoušet, jo? Protože já jsem přesvědčený, že z nás dospělej by naprostá většina měla dost, kdyby jsme v tom medvědu došli na 9 metrů. No, to nedošlo ani tomu medvědu. Ale představte si, jaký to je elementární pohyb, jo? A kde to je v tom vývoji od těch dětí, ty děti to dělají v kolikách? 7 minut. A zvládají to dobře. Akorát, že my je to potom nenecháme dělat a naložíme do auta, nikam je odvezeme, tak prostě, jo, to je ten zádrhel. A pak po nich chceme, aby z toho auta doložíme a chceme hráli dobře házeno, který prostě to neumí. Takže to by bylo moje doporučení. Posilujte všema těma bolovinama, které jsme dělali. Jo. Honičky, soutěže, cokoliv a podívejte se na to, až budete moct tu honičku protáhnout ze 6 metrů na 9 metrů. V tom medvědu nebo v tom leopardu. A pak kdo se dostane na půl. Ten leopard, který je elegantní, tak chodí celý život. My neujdeme ani 9 metrů. Po všech 4, tak se nechodí vodou. Prostě to tělo nefunguje. Se směješ, no, ale on to má jednoduchý, jo. Má, no. Tak to je právě o to, aby jsme to měli úplně stejně jednoduché. Takže to je ten úplný začátek a půjdeme víc do věcí, kde už je víc ještě té rovnováhy a kde budou nějaké doskoky. To, co jsme dělali s tím výponem, tady byla jenom příprava a zkusíme teďka, no na začátek nám budou skočit, ale jo, 4 skoky po jedné noze, zkusíte skočit dopředu. A ne ale za sebou, ale zastavit se. Jo. Na vteřinu a další. A bavíme se o tom, že prostě řídíme rovnováhu při dopadu toho těla. Zkus to zatím bez míče a pak, až si to budeme chtít udělat složitější, tak si ten míč tomu dáme, jenom si na ní neskočí. Ne. Tak, aby si bezpečně přistával. No z druhé strany, jo. To asi bylo lepší, ale... Ale je to dobrý. A bavíme se zase o rovnováze a řízení rovnováhy a toho, co udrží ta noha. To, co udrží noha, to musí potom udržet to tělo.
Tak, půjdeme úplně stejně, ale dejte si ruce takhle před sebe. Pak to zkuste do zádu. Samozřejmě ty skoky budou kratší. A vlastně to zadání je úplně elementární. Prostě udělat skok dopředu do zádu. Neměl bych tam skok, měl bych mít pocit, že to dělalo. Stejný, ale musíme ten skok, aby byl vyšší. Jo? Nemusí být tolik dodávky, ale aby byl vyšší. Jak teď? Teď to úplně volí. Jako je vždycky Ještě chvilku mám nějaký. stejný cvičení. Ale jsou s ním, ne? Ona je ale. Já bych těch pedofilů. Zase, tamhle koukám u kluků, by mělo být jasný, aby ta noha by byla v ose. Jo? Že nedopadám takhle, nebo že nedopadám takhle. Prostě v ose držet si tu. Bezvadný to bylo. A teďka zkusíme si do toho vzít ten míč. Ten, kdo si věří, tak ten míč má před sebou. Kdo si nevěří, jak se nechce v jedné ruce, abyste mohli někde balancovat. Budeme to dělat pořád složitější, teďka tu metodickou nebudu. Už si dívejte, že se zpátky zase. Ne, já jsem to nešpatný. Pospátky. To u těch kluků taky vidíte, kdo jak drží tu nohu, jestli je v ose nebo jestli jde do strany. Samozřejmě, když tu nohu dám takhle, tak mám stranově, mám lepší balans, ale to je to, o čem jsme se bavili předtím. To, že mi něco nefunguje, nahrazuju něčím, co si myslím, že teď bude fungovat, akorát, že si zničím kolena za nějakou chvíli. To bylo bezvadný. A teďka děláte si větší rozestoupení nebo metr dopředu do zádu a uděláme to samé s nožmou, nohy přibližně na špičku ramen. Můžou být špičky nepatrně od sebe, tak prostě jak je vám to příjemný. A stejný s tím míčem do výšky, ale zkusíme, aby to přistání bylo pokud možno tiché, jo? Aby ho těma nohama tak... No. To bylo bezvadný. Tohle jsem slyšel Musíme, aby jsme ten pohyb, to přistání chytli těma špičkama, aby to bylo co nejtěžší, aby to skoro nikdo neslyšel. Super, bezvadný. Nádherný, no. Tady vidíte, že najednou od těch kotníků je to úplně jiný pohyb, když zkusíme tohleto. Bezvadný. A teď stejný, ale v tom výskoku se otočíte o 180 stupňů, jo? Ježiši. Tady někde vidíte, že někdo není schopný ten pohyb stabilizovat a točí se dál. Samozřejmě nebezpečí pro kolena, špatný ovládání pohybu. Někdo vidíte, že to bezpečný přistání má a že jak dopadne, tak ta noha to udrží. Já to ukážu, jak to hraje všechno dohromady. Je to skoč takhle a zastav se, já tě zastavím, z toho otočku. Tak, jo. Teď to spočívá v tom, že já vlastně, když se odsud odrážím, tak musím skákat do rotace, takže rotuju, ale měl bych být schopný, když dopadnu, tak touhle nohou tu rotaci zastavit, jo. Aby mě to nepřetáčelo. Ale když nebudu tady pevnej, tak mi začne takhle ujíždět zadek a za tím zadkem mi začnou ujíždět ramena, nebo vím, že to mám zastavit, tak ramena zadržím, ale zadek mi tadyhle takhle ujede. A to je to, když
nejsme